Krásný den, já vás vítám na tomhletom videu společně s touhletou čepicí, kterou jsem si půjčil od našich kluků, protože do ní jsem si dal všechny z vás, kteří jste poslali reakci na e-mail, který jsem posílal ohledně živého vysílání a možnosti nechat si vytvořit banner na míru od Davida Svobody, který bude hostem nedělního živého vysílání, které proběhne tuto neděli 13.5. od 20.30 hodin večer. A David jednomu z vás nabídl v rámci tohoto živého přenosu, že vytvoří na míru banner pro váš e-shop. Celkem dorazilo 42 zájemců, kteří si chtějí nechat od Davida vytvořit banner, což je super, ten zájem nás určitě potěšil. Zatím na toto živé vysílání je lehce přes 300 zájemců, což je taky parádní. A já doufám, že ještě další se případně přihlásí v závěru tohoto týdne, protože kvůli pracovním povinnostem David musel bohužel původní termín z minulého víkendu přeložit na ten nadcházející, takže to živé vysílání se uskuteční tuhletu neděli od 8:30 večer. Trošičku jsme posunuli i jako začátek oproti původně 8 hodiny, to bude od 8:30 večer. A na e-mail vám těm, co jste zaregistrovaní pro toto živé vysílání, nebo kteří se ještě zaregistrujete, pošleme včas během neděle přesný odkaz, kde budete moct tenhle ten živý přenos sledovat. Ale pojďme teď k tomu losování toho jednoho v úzovkách šťastlivce z těch 42, kteří se přihlásili, kterému David udělá během toho živého přenosu na míru ten banner. A tím šťastným z vás v úzovkách je e-shop fare.cz a e-mail poslal pan Jaroslav Naňák. Takže fare.cz, pan Naňák se může těšit na to, že mu David během živého vysílání vytvoří banner a vy všichni uvidíte potom ten rozdíl, rozdíl mezi současnými bannery, které jsou k vidění na e-shopu fare.cz a tím bannerem, který vytvoří David Svoboda v programu Canva. A prakticky o tom bude hlavně celé nedělní živé vysílání, jak něm začít, jak si dělat grafiku sám efektivně tak, aby prostě prodávala. A na závěr vám řeknu i něco, jak jsem říkal, o tom, co my teď vymýšlíme, jaký nový projekt máme v hlavě a s čím vstoupíme na český internet poté, co bohužel dopadl tak, jak dopadl Xokej.cz, kdy ho noví majitelé doslova pohřbili a dneska je v takové situaci, že se mi na to těžko dívá. A proto jsme se rozhodli, že znova vstoupíme na internetový trh a představím vám to právě v neděli, s jakým projektem a s jakým e-shopem a kdy tam vstoupíme. Takže pokud vás zajímá jak program Canva, tak mé další plány v rámci e-shopového biznisu, tak se určitě podívejte v neděli od 8:30 večer nebo se přihlašte k tomu živému vysílání. Bude to určitě hodně zajímavé. David je jedním z předních českých odborníků a jeden z nejžádanějších lektorů programu Canva, jak u nás, tak ve Velké Británii, a je pro mě velikou ctí, že přijal pozvání do tohoto živého přenosu, protože vůbec nebylo lehké sladit ten termín a budete moct od něho zdarma získat tyhle cenné rady, jak v programu Canva začít pracovat a jak vůbec v něm si vytvářet tu grafiku, která bude opravdu a která opravdu prodává. Tak jo, v neděli o 8:30 večer se na vás těšíme a pan Naňák z e-shopu fare.cz se může těšit o trošku víc, protože na jeho e-shopu uvidíte všichni reálný příklad od Davida, jak se vytváří banner v programu Canva. Tak jo, čau.